Hezký nedělní premiérový večer, dámy a pánové. Na konci ledna se v Litoměřicích odehrála poměrně sledovaná, především v místě hodně sledovaná přednáška Tomáše Rothbauera o tom, co vlastně za 6 let vybádal v nacistickém podzemním komplexu Richard. Na té přednášce jsem se zúčastnil a ta přednáška, z ní vznikl videozáznam. Ta přednáška se konala v Litoměřické knihovně a vlastně to, že vznikne ten záznam, bylo domluveno dopředu. Paní šéfová knihovny, která je pod městem Litoměřice, se záznamem souhlasila. Všichni účastníci, kteří tam byli, viděli kamery, byli srozuměni s tím, že tedy vzniká záznam. Po odehrání se této akce si to v Litoměřicích rozmysleli a souhlas s publikací téhleté přednášky byl dodatečně odvolán, tedy po té, co na té přednášce zaznělo, co zaznělo. Zároveň se mi ozvalo poměrně dost lidí, kteří se nemohli zúčastnit a které zajímalo, na co Tomáš Rothbauer přišel. Já jsem se v první fázi rozhodl přání města a knihovny respektovat a tuto přednášku nepublikovat. Ovšem poté, co jsem se v posledních měsících tak nějak dozvěděl, jakým způsobem se město Litoměřice k Tomášovi zachovalo, jakým způsobem spolupracuje či nespolupracuje na jeho snaze odhalit víc a proměnit okolí Richardu ze zarostlého smetiště na něco kulturnějšího, tak jsem se obrátil na právníky a zeptal jsem se, jak se to vlastně s tou možností publikace má či nemá. Dozvěděl jsem se, že šlo o veřejné místo, veřejně přístupné místo, nebyl to soukromý pozemek, bylo to městské, zároveň se záznamem bylo od počátku počítáno, respektive byl dán souhlas dopředu, který byl odvolán až dodatečně, a že tudíž mám možnost tuto přednášku odvysílat bez toho, že by hrozily nějaké komplikace. Respektive komplikace možná nastanou, ovšem neměly by mít nějaké právní následky. Když si s odstupem půl roku tak nějak zrekapituluju, co dalším výzkumem, dalším bádáním se z Tomášových slov potvrdilo či vyvrátilo, tak musím říct, že ani po půl roce tahle ta přednáška není zastaralá. Takže dámy a pánové, pojďme se spolu podívat na drtivou část přednášky, kterou jste neměli vidět. Dobrý večer, já vás tady všechny zdravím, moc mě těší teda vaše návštěvnost, jmenuji se Tomáš Rothbauer. A děkuju za to, že mě teda děvčata z Litoměřic pozvala na tuto přednášku. To, co vám tady sdělím, jsou moje poznatky. Pokud někdo nebude se mnou souhlasit, nebo má ke mně nějaký odpor, prosil bych o jedno. Nepřišel jsem se sem hádat. Přišel jsem sem sdělit věci, které si myslím, že jsou velmi zásadní. A myslím si, že některé věci vás i jaksi pobaví, možná vám vysvětlí spoustu věcí a doufám, že vám to udělá v uvozovkách trošku aspoň radost, protože si myslím, že znovu podotýkám, že si to Richard zaslouží. Oni samotní Němci v podstatě, když jste přišli do Richardu, tak jsme si zprvu lámali hlavu, kdy vlastně každá stěna nesla nějaký návrt. Jo, rozhodně to chtěli vyhodit do povětří. Toto v podstatě byla do jisté míry pravda, kdy mnohokrát jsem navštívil váš památník a ty odpovědi tam vlastně jsou. Takže vlastně 17.5. vlastně v roce 45 se zaznamenala zpráva nějaký vlastně telefonistky z Führung štábu SS paní Michalsový, která vlastně předala zprávu o tom, že by ten Richard měl být vyhozen do povětří i s těmi vězni. Samozřejmě nikdy tomu nedošlo, díky bohu. Asi i ty šílený náckové si uvědomili, že by to bylo prostě něco šíleného. Avšak ty návrty tam zůstávají. A já jsem je konzultoval s panem Činkou a pan Činka mi to velmi pragmaticky vysvětlil z toho důvodu, že ta původní stavba nebyla tak široká, ty chodby. A tak je vlastně stříleli.
Takže dodnes tam vidíme špalíček, já nevím, někde 20-30 cm, který byly původně metr a půl, což je velmi zajímavý. Takže vlastně došlo k rozšiřování Richardu. A to vše, to v tom C-čku, D-čku, jako jo, jasný, C-čko, sklady, D-čko, prostě výrobní haly, to všechno bych, jako jasně, dávalo to teda potom logiku, ale nedává mi třeba logiku, když navštívíte, nebo v současné době už asi nenavštívíte, tu původní štolu do D-čka, do C-čka. V podstatě máte vrata do Richardu. A vlastně od roku 1971 Ministerstvo kultury to dalo malé pevnosti. A tam mě třeba překvapilo, že ty návrty jsou tam, že tam ty návrty v tom betonu jsou taky. Nutno podotknout, že ten beton, který v podstatě si to můžeme vlastně představit jako tento tunel v tomhle sále. A to návrty má vlastně taky. Tak jsem si říkal, třeba to bude na vzduchotechniku, na elektriku. Ne, to je níž. Takže úvaha o jakýmsi odstřelu Richardu vlastně musela proběhnout po válce, protože tento beton byl postaven v roce 1956 barakou firmou. Tak jsem si říkal, proč by někdo měl v záměru střílet Richard? A to je to, k čemu se chci vlastně dostat. Jo. Takže tyhle návrty na ten připravený odstřel v podstatě tam byly. Navíc ještě, když se podívám na tu levou část a podívám se třeba tady na tu část, doufám, že všichni vidíte. Já se fakt omlouvám, mě fakt technika nedělá dobře. Jo. To... A děkuji Jindrovi a vůbec cementárně za tenhle materiál. Tak tato část byla vybetonovaná a když za mnou třeba byl Jirka Chládek, kterého tímhle zdravím, a je to bývalý elitní policista, který byl přítomen vlastně vrtu pana Věrčáka, tak když mi přinesl poprvé tu fotografii, tak jsem si všiml, že tam je ohromně vybetonovaná, sofistikovaně vybetonovaná v podstatě část, tady i tady. A vůbec levá část nese stavební prvky, na to jsem se taky ptal, já nejsem žádný stavební inženýr, která v podstatě stála, nevím, 1000, 10 000, 20 000, nevím, prostě strašně moc říšských jako marek na tu dobu. Takže já bych si přál, jestli další badatelé budou na Richardu, aby se neplácali dlouhá léta jako já o nějakých tajemných závalech a vůbec internetových pohádkách, zvěstích, ale pojďme zjistit, co vlastně nacisté v levé části do budoucna jako chtěli dělat. Asi si všichni vzpomínáte jako milovníci Richardu, předpokládám, na ty dokumentární filmy pana Věrčáka. S panem Věrčákem a s panem Marešem jsme se s panem inženýrem setkali minulý rok v létě. Tak mě jenom zajímalo ty podstatné věci. Proč vlastně pan Věrčák neukázal, když měl tak obrovskou potřebu se zastat těch mrtvých, proč neukázal ty betonové prvky, proč neukázal to potrubí, proč neukázal vůbec nic z levý části. Ta zaujatost samozřejmě, když jsme tam přijeli, tak jako se ke mně, jako myslím si, že jsem černé svědomí pana Věrčáka v tom smyslu, že ty mrtví i současní historici si vlastně tohle zaslouží. Je dobře, že si na to pán Věrčák vzpomněl. Do jisté míry ano. Byly dvě skupiny lidí, kteří si na to vzpomněli. To byli vojáci v roce 1965 a potom pán Věrčák v roce 1984. Do té doby jsme všichni věděli prostě o pracovním táboru Litoměřice, o podzemní továrně Richard, ale nikdo do roku 64 nemluvil o žádných závalech. A tam bude vlastně směřovat to naše téma tady s Jardou Marešem, protože troufám si říct, že do té doby, do roku 64, vlastně nikdo nějakým způsobem o žádných závalech nehovořil. Takže vlastně píše se rok 1945. Krásná výpověď, kterou bych doporučil každému badateli, ať se zastaví v malé pevnosti Terezín, je, že inženýr Spojda předával vlastně majorovi Richard. Jasně, je konec války, přijíždí sem 33. garda prostě sovětských vojáků, je to vlastně jednotka, která je prvosledová, nepředpokládám, že má nějaké technické znalosti a předávají Richard. Všechno v pořádku, samozřejmě Červený kříž, koncentrační tábor, že jo, a všichni tyhle lidi. Nikde se nezmiňuje o tom, že by tam byl nějaký zával. On jenom v podstatě heuréicky popisuje, jak přesekal kabely, které vedly sem do Mostecké ulice. Myslím si, že když jsem tohle diskutoval s vojenskými odborníky, dokonce tady jednoho máme, elitního vojenského policistu, tak
si myslím, že na tu svoji dobu je to prostě trošku fantastický. Ale nechme pana Spojdu stranou. Přeskal ty kabely, dobře, lítaly jiskry. Richard byl předán. Richard byl předán sovětským vojskům. Poté přijíždí skupina vlastně československých vojáků, kteří jsou velmi zajímaví a s velkou úctou, jako je pán Škobis, pan Růžička, pan Kira. Tyhle tři muži budou hrát úžasnou roli. Přebírají Richard, prochází to. Nikde se nezmiňuje nikdo o tom, že by tam byl nějaký zával, až na pana Királiho, který vlastně hovoří o tom, že se pod Führungsstabem a Führungsstab, já bych vás poprosil, věnujte potom pozornost tomuto objektu. A ten se nachází na trase A, kdy polovinou své velikosti vlastně spadá nad tou štolou. A tady jsme nějakých 10-12 metrů, tohle jsou ty staré štoly. Tyhle žlutý místa jsou velmi důležitý. Ty byly v podstatě nevyužívány před válkou a nevyužívali je ani Němci. Jo? Což v podstatě bude velmi, velmi zásadní i v dalším bádání Richardu. Takže tyhle tři místa v podstatě Němci nevyužívali. Takže došlo k předání Richardu a poté jsme se samozřejmě mohli dočíst, ty starší mi budou tady vyprávět určitě o majorce Fortusový, že jo, která navštívila několikrát pevnost Litoměřice. A já jsem se spojil v podstatě s dcerou pana Špirka. Pan Špirk je zajímavá osoba. Toho si vyžádala majorka Fortusová, která byla pravou rukou pana Koněva a ohledávala vlastně všechny nacistické fabriky. Samozřejmě připomíme si operaci Američanů Manhattan, že jo, kdy spoustu nacistických předáků v podstatě pracovalo pro Američany. Nebudeme se bavit o Apollo, o jiných těchto nacistech, že jo, von Braunovi a jiných. Zkrátka, dcera pana Špirka mi sdělila, která bydlí v Náchodě, že její tatínek byl přítomen vlastně ohledání místa Richardu. Já když jsem se podíval na vojenskou kartu v historickém archivu, tak vlastně pán Špirk z Anglie dorazil někdy v červnu. Takže k tomu ohledání došlo až v červenci. A paní Fortusová samozřejmě zde popisuje něco, co je trošku jako sci-fi, jo, že Čechoslováci se snažili zahladit stopy po Richardu, jo, a že nebyli jako moc komunikativní, že dokonce ty vchody byly zamaskované umělými stromy v červenci, jako dost zvláštní jako jednání. Avšak je zase zajímavé, když se podívám, když jsem se spojil před 5 lety s panem Růžičkou, tak právě ten muž, o kterém jsem před chvíličkou mluvil, štábní kapitán Růžička, přebíral Richard, pocházel z Bohušovic a byl to velmi vzdělaný člověk. Tak samozřejmě on odstrojoval tento most, Tyršův most od výbušnin, který chtěli nacisté vyhodit, ale postup Černovy armády to trošku zbrzdil, prostě k tomu výbuchu samozřejmě nedošlo. Pan Růžička to tady odstrojil. Krásná věc, kterou on popisuje, je ta, že u každého vchodu Richardu bylo zhruba 75 tun výbušnin. Vlastně, když se vrátím k té dvojce, což je velmi zajímavý, tak mám zprávu ze Sura, který žádalo v roce 1962 o odklizení obrovského závalu. V té době začalo plnit svoji funkci Richard V jako úložiště radioaktivního odpadu. Do roku 1962 vchod do Richardu II byl střelen. Původně měl 3 vchody. Tady ještě v podstatě jsou starý štoly, kudy mu se dalo jít. Takže Richard II měl 3 štoly. A on byl střelen v roce 1945. Podle materiálu od desátníka Pohořelého, který vlastně vyslýchal ty lidi, kteří si ledato zpamatovali, tak hovořil o tom, že ta obrovská destrukce vlastně vyvolala tlakovou vlnu, která vymlátila spousty oken. Pana Oberhela tady z Lovosického archivu jsem tím obtěžoval a děkuji za tu snahu. A nic podobného jsem nenašel. Ty válečné škody by byly nikdy zaznamenané. Mělo to rozmetat nákladňák, takže podotýkám, že asi v tom seděli lidi, žádná vytlučená okna, podotýkám za sebe. Já jsem nic v archivu podobného nenašel a myslím si, že archiv je úžasný v tom. Našel jsem škody tady po bombardování, který vlastně proběhlo ve 2 vlnách při osvobozování sovětskou armádu letadly 5 jako v 2,
Ale tady k tomu jsem žádnou událost nenašel. Tak pokud to byl řízený odstřel, těžko říct. Ale každopádně Richard II byl odstřelem koncem roku 45, takže rozhodně se nejednalo o žádný nacistický odstřel. To podotýkám. To, co mě na Richardu II velmi zaujalo, když jsem kontaktoval pana inženýra Soldáta, který už někdy v roce 86 dělal úžasné přednášky o chemii už v Americe, tak to bych chtěl jenom podotknout takovou zajímavost, že na Richardu II se pracovalo s molybdenem. A to je, jak říkám, já nejsem chemik, ale velmi zajímavá látka, nebo vlastně chemický prvek, abych byl úplně přesný, který se těží jenom na 11 místech na celém světě. Od roku 44 se těžil v Teplicích. A s tím se tady vlastně pracovalo. To zajímavé je, že inženýr Pálka, třeba ve svazku STB v té naší oblíbené signatuře, hovoří o jakýchsi těžkých vanách na vodu. Já bych tomu byl trošku skeptický, protože ten 67. nebo 65. 64. v podstatě sobě zahrnuje za mě prostě jakousi možnost jakýchsi výmyslů, a to z toho důvodu, a to bych tady nechal na Jardovi, že vlastně po 20 letech po válce, aby nedošlo k promlčení nacistickým zločinům, vlastně jsme přistoupili k operaci, jako bylo Černé jezero na Šumavě, a zároveň ta akce, která šla dál, tak to bylo aktivní opatření Richard. Takže píše se nějaký rok 1964. To jest Jan Pohořelý. Jan Pohořelý. Byla tady skupina vojáků, která vlastně nějakým způsobem pracovala vlastně na Richardu. Ono to vlastně začalo tak, jak jsem tady dohledal, v 60. letech probíhala u naší armády operace Samopal, to je vlastně spíš zaměření na Svaz socialistický mládeže, na to, kdy vlastně ty vojáci, když byli třeba převelení ze Slovenska do Čech a podobně, měli hledat tajuplná místa, nebo ne tajuplná, válečná místa. Toulali se tady po kopcích a byli to fotografové, potapěči, báňaři jinak, což je velmi zajímavý, a narazili na tuto skutečnost. Šli do té hospody, nakonec říkali, podle vyprávění se ptali nějakého dědečka, co je to tady za ten otvor. On řekl, nacistická fabrika. Tak na tom začali pracovat. A tuhle výpověď, kterou jsem si zaznamenal od tří lidí. Od pana Pohořelého, od pana Pěnky, který vlastně mu velel, a potom ještě od toho jeho kamaráda. Takže vlastně oni se do toho Richardu vpustili. A když jsem s ním hovořil před 3 týdny v neděli v 7 hodin večer a našel jsem toho pana Pohořelého, hned jsem volal Jardovi, samozřejmě, měl jsem z toho radost, podotýkám. Ty emoce tam byly. Jmenuje se Jean, jako Jan, francouzsky neumím, a Prague jako pražský, a on udělal velkou kariéru ve Volvu. Je mu 87, jestli se nepletu, a měl na podzim mrtvičku. Pozval jsem ho do Litoměřic, vzhledem k tomu, že ono, jak mi řekl, prostě, jak mi to řekl, nemá dobré vztahy tady nějak s rodinou. Zkrátka, nechce se mu sem. A když jsem mu teda připomněl, že volám hlavně kvůli Richardu, tak samozřejmě, že zbystřil. Byl to velmi krásný rozhovor. Oni měli speciálně vlastně v kasárnách pod Radobílem vyčleněnou místnost, kam vlastně dávali všechny ty věci. To, co mě překvapilo, bylo jako docela jako zásadní a svým způsobem milý. Uvědomi si, že vlastně těžba, tato část byla otevřena v letech 47 až 63 k 31.12. vlastně z důvodu nerentability toto dílo bylo uzavřeno. Takže samozřejmě byly prvky bezpečnostní, které vám tady ukážu, takzvaná likvidace dolu. Ta likvidace dolu Čížkovice, a velmi děkuju panu Hejdukovi, bez toho bych to nedal, za to, že vlastně ta likvidace jako taková nemá v sobě ten agresivní výraz. Došlo, výdřevy se brali, prostě spoustu techniky, které tam zůstalo, potom co vlastně Rusové odlifovali velké množství stavebního materiálu, což jsem našel vlastně taky v archivu, v vojenském archivu likvidace Děčín. To je velmi zajímavé, že Rusové odvezli strojní materiál v hodnotě 150 milionů korun na tu dobu.
Jo, když někdo není technického rázu, nějaké přetrnové, stojenové vrtačky a tedy na tu dobu to byla velmi progresivní fabrika. Takže zkrátka 31. začala likvidace. Konečná likvidace byla dokončena v dubnu 1965, ale mezi tím zde vlastně po těch 80 metrech byla postavena cihlovka, aby tam nikdo nemohl. Samozřejmě, že ta cihlovka směřovala i do C-čka. Takže ty kluci, když tam nějakým způsobem vlezli, a to je hezký, a jsem za to hrozně rád, ten pan Pohořelý spoustu věcí vlastně osvětil. Takže vlastně vlezli do té nacistické fabriky a jako nadšený 20-letý kluci vlastně si řekli, ty vado, to je nacistická fabrika. A viděli ty dvě zazděné, což je velmi důležité. Po 80 metrech jedna zeď, tady byla další zeď. Takže vlastně tu zeď probourali. O čemž svědčí i dokument Číškovic, který tam chodil kontrolovat. Pořád byl vlastníkem. Takže ty kluci se probourali tou cihlovkou a záhy vlastně nacházeli spoustu vyházeného písemného materiálu. Mám ho tady, co všechno vlastně našli. A tady podotýkám jednu fantastickou práci, kterou odevzdám do památníku, protože to má smysl. Všichni badatelé, kteří vlastně dnes se zajímají o Richard, tak bych jim velmi rád předal něco, což je velmi fantastický. Navštívil jsem osobně pana Hrušku, který bydlí v Břevnově v Praze. Je to bývalý elitní policista, který byl od 85. v urně, kdy vlastně došlo k tomu, že 14. oddělení se vlastně stalo urnou. Tento elitní vycvičený, ještě starý muž mi předal materiál. A toto je písmo, to si užijete, až to budete číst, kdo to bude chtít. A tenhle chlap byl tady v 60. letech jako šéf průboje. Neskutečná krásná práce a děkuju za to. Nic nepřekoná práci na Richardu než pan Hruška, který se o to zajímal velmi dlouho. Všechno máte tady. Stačilo jenom číst. A nebylo to politicky. Takže těchto 900 stránek jsem obdržel osobně, skopíroval, odvezl mě zpátky. Panu Hruškovi tímto děkuju i panu Hruškovi do Prahy. Je tam naprosto, naprosto všechno. Podotýkám, že o závalech tady není ani zmínka. Nebo vlastně lhal bych, jedna zmínka tam je. Zajímal se o to mnoho let, ta práce byla až do 80. let. Mám tady k dispozici třeba možnost práci těch výslechů, kdy vlastně se dozvěděl někdy koncem 70. let, že jsou tam závaly číslo 17, číslo 19. A on tady doslova s výkřičníkem píše blbost, tudy jsem procházel, jo. Takže v podstatě tu největší část, kterou tady vlastně z Jardu dneska odkryjeme k těm závalům, chci dodat, že když jsem se bavil s panem Pohořelým a říkám, prosím vás, on, berte mě trošku s rezervou, nejsem lékař, ale po té mrtvičce trošku mu to déle trvalo, ale vzpomněl si na to a ten zásadní věc, kterou mi sdělil před tím barákem, když jsem seděl pod tím dubem a úplně jsem nadšeně telefonoval, byla ta, říkám, jak jste chodil do levé části? Levá část, levé části Richardu 1. A on, jak jako chodil normálně? Tak pro mě, jako, nebo pro nás, jako pro badatele, je to vlastně velkým tajemstvím, úplně normálně. Takže žádný závaly do levé části, což mi potvrdilo další věci, které tady vlastně mám připravený, vlastně nebyly. Jo. Mohu tady jmenovat třeba pana Hajného. Jo. Mám to tady od kolegy Jirky Látala, kterýmu tímhle děkuju. Jirka Látal vyslech v 90. letech pana Hajného. To jest voják základní služby let 46-47. Dál vyslechl pana Šlégra, který byl střelmistrem. A jsou to velmi zásadní věci lidí, kteří jsou dávno mrtví. Nepotřebovali si na Richardu nějak udělat ramena. Popisují všichni shodně, ať to byl Királi, Škobis, Šlégr, Hajný, a to podotýkám velmi veřejně, nikdo nepopisuje, že by to nebylo přístupný. Ale všichni mají poznámku k Ačku, že to bylo lehce zborcené, ale průchozí. Tady jsem vám namaloval tenhle zával, kam my jsme neprošli a asi nejspíš, podle mapy, nejspíš asi pan Věrčák asi prošel, my ne, ale všichni podotýkají, že tato část Bčka byla velmi mokrá a tudíž tam jako moc chodit jako nechtěli. Ale průchozí Ačko i Bčko bylo. Všichni se shodně vyjadřují k tomu, že nebyla potřeba jako víc do té levé části chodit, protože badatele nebo kluky zajímají zbraně, stroje. Všichni popisují, proč by chodil, a jsme nakoukli do levé části a tam nic nebylo. A to je přesně proto i to označení. Když jsme se spustili do levé části,
tak tady vidíte 313, 312. Ty čísla tam vůbec nebyly. Já jsem se tam spustil. Je to taková docela veselá akce. Já jsem stále přemýšlel nad tím vrtem. Takže jsem vzal doma z našeho velmi skromného rozpočtu policisty 100 000, za což jsem dostal velmi vynadáno. A opravdu pozval jsem si firmu, 100-tunový bagr, a nechal jsem to za těch 100 000 vlastně vyvrtat. Jo? Nakonec mě udal bývalý STBák a skončil jsem na přestupkové komisi báňského úřadu. Takže pokud někdo obdržel, a určitě ty pomluvy tady jsou, že jsem byl souzen, rozhodně ne, asi každý víme, co je přestupek a trestný čin. Já jsem podotýkal a myslím si doteď, že jsem v podstatě nic neporušil. Já jsem nic nevrtal, ale jen jsem čistil. To podotýkám. Důležitý, nebude se o tom přijít, že mě udal bývalej, ukážu vám tady velmi zajímavý dopisy a říkám to veřejně, ať mě naskne bývalej zvláštní člověk, pán Malý. Nevím, proč mě udával a nebudu udávat další jména, kdo tam se mnou byl. Já nejsem estébácký fízlaný člověk, jenom vám chci říct, že když jsem se provrtal do té levé části, tak jsem viděl, co jsem viděl. Čísla neodpovídaly. To mi dávalo hned na paměť, že původní tvorba celého Richardu v 19. století proběhla na trase A, která potom byla propojená slavnostně koncem 19. století s tou deskou, která nakonec zmizela. Takže tato část nebyla brána v potaz. Avšak v této části se vážou docela zajímavé věci. V archivu báňským archivu v Mostě jsem našel zajímavé věci, které jsem si přivezl domů, a je to rok 1949. A je to velmi zajímavé čtení, ve zkratce. Bod číslo 6. Protože provoz v sousední rozsáhlou síti nepoužívaných podzemních chodeb a prostorů, které nejsou udržovány, je třeba vstup do těchto prostorů na vodních místech vyznačiti a zakázati závorami. Takže až se se mnou zase budou hádat různý jiný richardáci, předám jim to rád a rozhodně se už s nikým nebudu dohadovat. Jedna věc. Jestli jste byli třeba někdy tady v muzeum, tak tam je úžasná paní s krásnými nazrzlými vlasy a to je dcera pana Foreta. Jedná se o tři sestry, výborný ženský jinak, samozřejmě jsou starší. Jejich tatínek tam dělal před válkou i po válce. Byl to velmi vzdělaný křesťan, byl na východní frontě, tam byl zajat, ale rozhodně se jednalo jenom opravdu o německého chudáka, o žádného šíleného nácka, který se zakládal na té lidskosti. Rozhodně nepopisoval žádný zával. A ta nejstarší dcera, oni bydleli kousíček tady odsud, od roku 46. Skoro denně nosila tatínkovi polívku. Rozhodně by si všimla nějakého závalu. Já bych v tomto případě byl velmi, velmi rád, s Jardou tady sdělil, že velké téma je takzvané peklo. Mezi richardákama a jinak mezi šílenýma richardákama, nevím, jak to nazvat. Prostě tomu nemám slov. Tak tato část je vlastně zavalená. A proč o tom mluvím? V podstatě tato část byla výrobní, takže byla nejvíc zpevněná. Je strašně malá pravděpodobnost za mě, že by se tato část mohla někdy prostě jaksi zhroutit. Dokonce evidentní je zpráva z roku 1967 pana Šafáře, který ohledával Richard pro možný uložení radioaktivních odpadů. A to bylo to nejsilnější téma, kterému se vrátím. Takže v roce 67 ještě tato část byla průchozí. Všimněte si těchto černých čar. Podotýkám, že pán Hruška, který si váží... Ne, já to je jedno. Není důvod nevěřit panu Hruškovi. Já to nechám kolovat. Podívejte si, kudy všude procházel. Jo? Rok 65. Takže já jsem tady jasně vyznačil, že tyto závaly jsou někdy z roku 66 a ty zelený, podle zprávy Surao, který si myslím, že ví taky svý, tak to jsou ty novodobý závaly. Tohle vůbec, ty zelený, tam vůbec nebyly. Což se píšu a dám opravdu všem čtenářům vědět proto, abychom zachovali tu slušnost a elementární slušnost k Richardu. Tyhle závaly tam vůbec nebyly, co vidíte. Já vám chci ukázat jednu práci a nechám ji kolovat. Jestli budu mít nějaký průser nebo bude mít někdo proti mojí osobě výhrady, ať už z ministerstva životního prostředí, nebo nechám tuto práci kolovat. Já jsem se k ní dostal, nebudu komentovat. Tato práce je práce velmi sofistikovaného člověka Otakara Šafář, dneska už nežije. Tato práce vám sdělí, kde byl, co dělal a co ohledával. V konečním důsledku je to rozhodnutí o tom,
že to je nejlepší místo ve střední Evropě na ukládání jakýhokoliv odpadu. Takže vápenec, vlastně ten hydroxid, dobře vlastně zachycuje všechny věci, které by zachytit bohužel asi měl. Takže kdo se chce podívat, máte to tady. Dál bych chtěl poukázat na jednu zásadní věc. 25.5.1969, okresní národní výbor v Litoměřicích. Prostory bývalého vápenceho domu Richard I v Litoměřicích se vám přidělují pro užívání pod podmínkou, že objekt bude sloužit jen pro ukládání nízkoradioaktivních odpadů. Vstup bude zachován terezínu. Nevím. Liberecké automobilové závody. Jablonec nad Nisou. Nepřijde mi teda hezký. Žádáme vás o laskavé sdělení, zda bychom mohli přivést do uvažovaných objektů i naše odpadní kalírenské kyanidové soli. Natavené v ocelových kalimcích množství 140 metrů krychlových. Rok 67. Kolik myslíte, že tohle má metrů? To si asi každý umíme spočítat. Rok 67 podtýkám. Vzhledem k formě odpadů můžeme použít obvyklé způsoby destrukce kyanidových solí a jejich likvidaci můžeme provést pouze trvalým uzavřeným uskladněním odpadů. Přátelé, já nikoho nenabádám. Tady odkaz, 8. se to provede. A to, co mě nejvíc na tom v podstatě jaksi překvapilo, je rok 67. Podívejte si, nafoťte si to, žalujte mě. Já chci žalovat Richard za to, jak se k tomu opravdu v době totality postavili. Zatím si prostě stojím a nemusíte mě mít za to rádi. Na váš dotaz vám sdělujeme, že vstupní portál, kde se zala, a to je rok 67, že vstupní portál a hlavní komunikační chodba dolu Richard mají v pronajmu státní statky Litoměřice, které hodlají prostory použít jako skladiště. Smlouva je na dobu neurčitou. Nádhera. Richard III. 2.1.1960. Státní bezpečnost. Byl proveden bezpečnostní průzkum na dole Richard III. Opatření zajištění plánované úložiště radioaktivních odpadů Ministerstva chemického průmyslu. Podotýkám, že tento zával podle velmi slušného člověka, jako byl pan Hruška, tady nebyl. Také můžu doložit. V květnu 1945 tady žádný zával nebyl. Takže ten se odehrál až po roce 1945. Tím bych jednou provždy chtěl říct jednu věc. V celém Richardu, na který se kašlalo, zapomínalo, nejsou žádný nacistický závaly. Je to jenom socialistický bordel v podobě, tohle je pro mě to nejhorší, v podobě krásného průchozího. Otakar Šafář byl v té době člověk, nevím, produktivního věku. Já nemám představu o tom, že by vzdělaný člověk, já nevím, třeba v kravatě, nebo civil, asi nechodil v kravatě, prolejzal závaly. Dokonce Jirka Látal, který byl přítomen vrtu pana Věrčáka v roce 1989 v říjnu, když se ho ptal, stejně jako Jirka Chládek, a děkuju za tu obrovskou odvahu. Pane Věrčáku, proč nejdeme sem? Ne, tam nás to nezajímá. Takže jisté informace pan Věrčák měl, stále mlžil, dělal ty přednášky v malé pevnosti o chudácích vězních. Do roku 1983 byla zajímavá osoba, ať mě za to klidně žaluje, pan Růžička. Já budu strašně rád, jestli se ozve, je z Mělníka. Tento muž nikdy nevrátil materiál třeba rodině Pfeifferových, se kterým jsem ve spojení. Nikdy ho nevrátil. Byly to výpovědi, pásky z roku 1966. Dokonce pan Růžička, si troufám veřejně říct, že se postaral o to, co jsem hledal v archívu. Je to ONV rok 1966, výpovědi svědků. Já vám tady dám přečíst dopisy, kdy vlastně pan Růžička komunikuje s panem Malým. No ano, já se za to nebudu stydět, ty dopisy tady mám, když to skrnu ve zkratce. Tak už v podstatě v těch 80. letech se tam přejou, kdy vlastně bývalý ředitel malé pevnosti na pana Růžičku naléhá v 80. letech. Hele, ty jsi vlastně odborný poradce pana Věrčáka, ale taky jsi náš zaměstnanec a ty máš jisté informace k Richardu. Já si myslím, že památník Terezín, a zatím si stojím, si myslím, že by ty informace měl mít taky. A on odpovídá, pan Růžička, panu Malému, přečtěte si to, nech vám to tady na stole, než mě tady spousta lidí prokleje. A on mu sdělil, ne, Pepo, neboj se, já mu to nedám, dokonce mi nabízel peníze, já to ani neprodám.
Je to prostě odporné čtení. Já jsem se s panem Malým chytnul. To je ten, co mě jinak udal. Říkám, asi se má za něco stydět. Dokonce tam píše, že Richard bude v polovině roku 1986 zavřen a bude otevřen jenom státní bezpečnosti. Rok 1986, což je jako velmi, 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 velmi zajímavý. Jo. My jsme totiž nalenili s Jardou a zanedlouho vidět tu výpověď. A my jsme opravdu za tím panem Věrčákem jeli. Tuhle fotku jsem si neudělal z radosti. Víte, co udělal pán Věrčák ve svém dokumentu? Pán Věrčák ve svém dokumentu jako vzdělaný inženýr a měl tam 20 lidí, mezi ním třeba pana Judr Hellera, která byla špička báňařů, tak to prolejzali. Toto je snímek z jeho dokumentu, kdy vlastně, kde mám se trošku. Tuto část popisuje jako neprůchozí. Nikdy ani v rámci pátrání STB nebylo řečeno, že levá část není průchozí. Já opravdu nechci komentovat nějaký badatele na internetu část v levých závalech. Opravdu nechci nikomu ublížit, ale dlouhá léta se snažím říct, to už jste fakt takový mozkový atleti, že jste tohle nepochopili, že vlastně vy žijete v tomhle mýtu. Tato část byla naprosto průchozí. Až na tuto část, na tuto část, na tuto část. Já jsem zcela veřejně a upřímně s panu Věrčákovi hleděl do očí a ptal jsem se, já jsem vaše černý sedmý, vy jste lhal? Co si to dovoluju si hodně. Dovoluju si říkat jenom pravdu, pane Věrčáku. Tato část byla velmi zajímavá. Co si tady vlastně dočtete? Po čem pátrala vlastně státní bezpečnost? Ten pohořelý Pfeiffer vlastně hovořili o tom, že ta levá část vlastně není průchozí a to právě v této oblasti budovy Führungsstabu, jo? A to je právě ta budova, která, tady je ten zával. Je velmi patrný. Ale s panem Činkou, který na to koukal jako odborník, není si zcela jist, že to je zával. Možná je to zavezená hlína, stejná jako byla tady. A to kluci v 88. prohrabali. A to nebyl zával, ale byla to navezená hlína, kde byl skrytý donaryt. A ten likvidovala naše armáda, na což si ty dokumenty můžete vzít, letech 46 a 47 bylo velké množství ekrazitu a donaritu. U všech vchodů. A jenom tady došlo ke destrukci. Takže prostě někdo navezl ten materiál, hliněný materiál. Takže nejedná se, si myslím, o zával, protože všichni popisovali, že se tomu jako vyhli. Takže tohle bylo uděláno dodatečně. Dodatečně. Žádný nacistický zával. Tohle jsou prostě exkluzivní fotografie. Elektrický vedení, koleje, stav v levý části. A děkuju za to, že jsem se tam mohl podívat. Naprosto fantastický. Přál bych si to otevřít znovu. Bohužel ty peníze už na to nemám. To je jedna věc. A já vám tady ještě ukážu jednu věc, která je pro mě úplně fantastická. A já bych dneska oficiálně, jestli si to teda můžu dovolit, tak bych to chtěl nazvat po Jirkvi Látalovi. Nazývám to Látalovi štoly. Tyto štoly nejsou zaznamenány na žádné mapě. Jak si můžete všimnout, říkáme tomu v podstatě jako, nebo já tomu říkám, já jsem mezi ty richardňáky, fakt nechci řadit po té zkušenosti, kterou s nima mám, tak tohle jsou takzvané tereziánské štoly. Říkám tomu tereziánské, jsou vycihlované. Já si vzpomínám, když jsem telefonicky se před 5 lety spojil se synem pana Růžičky, který emigroval v roce 68, protože asi nikdo by tady nevydržel tlak bývalého režimu, tak vlastně odešel. Jeho tatínek seděl 5 let na Mírově, protože nesouhlasil s tím, aby materiál strojní byl odezdán Rusům. Měl těžký život. Já si pana Růžičku jako otce nepamatuji, ale pamatuju si teda jeho syna, který je ve velmi žalostném stavu v Belgii. A on mi říkal, Tome, já si na to úplně nepamatuji, ale pamatuju si na jednu věc. Tatínek chtěl otevřít 2 štoly. Obě byly zaminovaný těsně po válce a jedna vedla do starého lomu. A my jsme si lámali hlavu. Ty vole, co je to starý lom? Takže jsem vlastně našel starý katastrální mapy. Takže první zmínka je z roku někdy 1832. Zde je starý lumek. Takzvané Novotného štola, proto to dvojité V. Je zcela patrný, že tudy byl vlastně vstup do Richardu. A vlastně v těchto místech, kdy jsme navštívili, a děkuji moc za to Jirkovi, protože to byl pro mě celoživotní a krásný zážitek, tak tyto štoly jsou tady a nejsou na žádné mapě.
jak jsem se bavil s Láďou Chlupáčem, za což mu taky jako děkuju za jeho vydatnou pomoc. Tak stojím si za tím a byl jsem tam, že tyhle štoly existují. Tuto fotografii a spoustu dalších, které jsem pořídil, je z této části. Evidentně se jedná o odstřel. Je velmi zajímavý, že tato budova v jiném štábu byla jaksi tímto způsobem spojena. Nevím, zdali v podzemí. Ale rozhodně, pokud se tady dalo projít a Ladislav Király, velmi vzdělaný člověk, dál průkazní materiál, dost svědčí o tom, že tato mapa je z likvidačního plánu cementáren. Zcela patrný, že využívali vody v levý části. Takže to byla ta faktická stránka. Proto zdůrazňuji a veřejně říkám za sebe. Zanechme ten Richard. Vzpomeňme si na něj. Ať badatelé hledají, co vlastně bylo účelem levý části. Rozhodně. Rozhodně jsem tímhle zklamal hledače pokladů. Jasně. Já vás možná ještě pobavím pár příběhy, které mě na tom bádání jako zaujaly. Mám tady několik takových jako krátkých poznámek, které jsem si vlastně připravil. Tak bylo třeba, když jsem navštívil pana Nováka. A pan Novák je vlastně bývalý velitel kriminální policie, který v roce 1990 musel vlastně odstoupit vzhledem ke své příslušnosti k davu, nebo k té menšině, která se prezentovala jako většina, což vidíme dneska i ve volbách, ale to je jedno. Takže tenhle pán Novák mi řekl jednu zajímavou věc. V roce 1985, kdy byl vlastně na té služebně a jeho pobočník byl nadporučík Odvárka, tak přišel k němu konfident Livonec. Jenom říkám to, co se mi stalo, jo. A ten Livonec v 85. před ním přehodil obálku. Jako, jestli je tohle výmysl, jenom říkám to, co mi bylo sděleno panem Novákem. A když tu obálku vlastně rozbalil, tak to byl kontroverzní materiál na pana Gustava Husáka. Tak on jako není zíral. Tak samozřejmě můžeme si tady vyprávět, od 15.3.39 byl slovenský štát vlastně součástí prostě Německa nebo společný Německa a tedy, že jo, Gustav Husák se podílel na Katyni jako Červený kříž a jiné věci. Já jenom chci říct, že v 45. Husák nikoho nezajímal až na tu trapnou facku na tom sjezdu. Takže jsem si říkal, zaměřil jsem se na toho Livonce, našel jsem ho v archivu, že byl od roku 1944 konfident gestapa. Poté byl konfident i státní bezpečnosti, dokonce on žil tady v Němčí, tady nahoře. Tak když jsem si tam prošel baráky, jo, za mě jezdil Vašek Havel, Vašek Neckář a různí jiní lidé. A místní starosta, který je velmi slušný člověk, mě sdělil, jo, ten byl tam nahoře v Myslivně. A říkám, tam už nic není. A my jsme jí zbourali, tam byla kupa papíru. A říkám, to je velká škoda. Neříkám, že to je fakt, ale nemyslím si, že třeba pán Vák je úplně nevzdělaný. A ten materiál na toho Husáka měl mít právě z Richardu. Já si jenom kladu jednu otázku, pokud prostě všechno, jak jsem se bavil s panem docentem Lodykem i s Tomikem Federovičů, jestli všechno bylo možno spálit. Já vlastně 25 let sloužím jako policajt a viděl jsem mnoho požárů. Jako něco prohořet, nevím. Vím, že prostě ghetto nemohlo pálit, protože už na ty chudinky neměli pohonné hmoty. Nechci být zavádějící, chci se bavit konkrétní věci. Zdali opravdu mohlo dojít k té likvidaci, z mého pohledu. To je jediná věc, která mě prostě, mě konkrétně, proto říkám, mluvím za sebe, jako zaráží. Jestli by ta fyzická likvidace nebyla lepší v podobě prostě tun kamene. Pro mě si myslím, že by to bylo lepší, protože konkrétně ty požáry, pokud nikdo nemá tu zkušenost, a bohužel z té práce od mrtvou po požáry jsem viděl ledacos, tak by to neprohořelo. To je pro mě taková ta otázka, která mě nutí k zamyšlení, proč ty štoly třeba nebyly na mapě. Rozhodně se s nimi počítalo podle nacistických fabrik. A chci říct jednu věc, a veřejně se chci pustit do pana Věrčáka, do pana režiséra. V archivu STB se objevuje Jiří Věrčák, ročník 1947, krycí jméno George. 5 svazků bylo zlikvidováno 18.12.1989. To se neprohořelo ani panu Babišovi. To protýkám rozhodně. Rozhodně. Takže nakonec v našem rozhovoru, který pak uvidíte tady s Jardou Marešou a za tomu moc děkuju, vlastně vyplnilo, připustíme, že to byla akce STB. Ne, připustíme. My jsme si s Jardou dali zatraceně strašně moc práce, vodní stavby, diety, 6 let práce, v archivu není sestříhaný materiál v České televizi. Jako kdyby ta akce neexistovala. A to je naprostý fakt. Když Jarda odvysílal svoje úžasné vysílání,
tak se mi ozvali tři chlapi. Z toho dva byli z vodních staveb, starý pánové, který mluvili velmi hezky, tiše, jako na základě vlastně Jardovy reportáže, takže jako opravdu se nepojal ten pocit, že by se chtěli někde zveličovat. Nebudu říkat ani jejich jména. Ani neříkali, abych je nejmenoval, ale pokud chcete, můžete si tady v tom mým bordelu si to dočíst. A další byl z Báňského úřadu. A to je velmi slušný člověk, který mi popisoval vlastně, že v roce 1986 se měl pán Lajprt Jiří, který zahynul potom vlastně v Tatrách, spouštět vlastně do míst poblíž Ačka. Mně by to dávalo totiž smysl. Představte si, že jste Jiří Věrčák. Tenhle režisér, který si napaškál s panem Růžičkou, který nějakým způsobem nevydírá, nebude dávat všechny informace malé pevnosti, kde je zaměstnaný, vytváří si ty mýty. Stejně tak ještě na vteřinku se vrátím k těm mýtům. Mně se hrozně moc líbilo a za to vlastně svým způsobem, já jsem se omluvil za nějaký tendenční články, který jsem měl, tak vlastně chápu pana Pohořelého. Já jsem říkal, pane Pohořelý, vy jste psal ve svých článcích o raketách V1, V2. A říkal, prosím vás, tak to úplně nebylo. Prostě ti lidé, kteří tím prošli a byl to zbraňový systém té fabriky, tak jenom o tom hovořili. Fakta na to nemám. Je fakt, že jsem občas něco napsal, což jsem asi jako neměl, takže V1, V2 rozhodně v Richardu nikdy nebyly. Ale stala se mi velmi krásná příhoda, nebo krásná ve smyslu historie. Když jsem minulý rok v únoru zabíjel prase, tak mi volal pan Paudera. Paudera, jo. Že našel zajímavý deníček. A to bylo po jeho otci. A tam bylo, že v roce 1942 v Budyni, jak jsou NZ-ty, motory, tak tam přijelo gestapo a vyžádalo si ten pán Svoboda, který to vedl, zaměstnával ty Čechy, aby prostě nešel na ty nucené práce. A vybral si čtyři nejlepší chlapy, kteří vlastně dělali nákresy. A v tom deníčku, který mám, je i ten gyroskop 30 cm, který řídil V1. A je zajímavý, že v podstatě po 100 kusech se to odváželo do Německa. Od roku 1944 se to skladovalo v Richardu. Takže si myslím, že ten, pokud existuje mýtus o těch zrůdných raketách von Brauna, tak rozhodně jenom skladovací kusy v Richardu. Dokonce je tam krásně publikováno, že nakonec, když zjistili, na co to je, tak vzali prostě důlčík, kladivo a poškodili to. Gestapo v roce 1944 to vyšetřovalo. A od té doby, tam vždycky tam dali nějakého inženýra a musela se dělat jakási známka, třeba já jsem Tomáš Rotbauer, takže TR, takže k těm V2-kám. A vrátím se zpátky k panu Věrčákovi, což bude velmi důležitý. Kdybyste opravdu udělali velmi velký šetření, jako jsem třeba udělal já, vraťme se do roku 1989. Vrtel by se někdo z vás do levý části, která byla průchozí? Dokonce na to místo nechtíc, jak mi říkala paní Pfeifferová, pozůstalá po panu Vlastíkovi Pfeifferovi, který umřel na rakovinu v roce 2015, jemu se tam nechtělo. Existuje fotografie, kterou můžu veřejně publikovat, že pán Věrčák stojí s panem Pfeifferem a on jim řekl, ano, my jsme v této části byli. Tak proč se pan Věrčák za peníze daňových poplatníků vrtal do levé části Richardu 1? Tyhle hyeny estébácký si prostě vymýšleli příběhy, aby měli práci. Ale pan Věrčák byl něco jiného. Pan Věrčák byl prostě na jednu stranu dobrodruh, díky bohu, že třeba na Richard upozornil. Ale přeci nebudete, mě to opravdu jako nedává smysl. Přeci udělám si k tomu šetření a vím, že tohle bylo průchozí. Proč se budu vrtat? Tyto závaly, které uzavřely celou levou část, převážně z Riky v roce 1968. A já jsem vám ještě neodpověděl a teď to říkám veřejně, protože určitě tady někteří badatelé z internetu richardácký budou do mě rejpat. Já nevím, mně to pak přijde jako úchylka. Já si myslím, že bychom měli prezentovat já tuhle studnici moudrosti, kterou jsem si kopal, tak já sám jsem byl žíznivý a dneska se chci o to podělit, aby se ty děti a další badatelé nemuseli topit v takovýhle pitomosti za 6 let, jako jsem se topil já. Chci jenom tím říct, našel jsem kluka, který bydlí u Litoměřic. Dlouho jsem netušil, znám ho dlouho, je to policista, stejně jako já. A já jsem na něj narazil díky vlastně přes ředitele Sura. Přijde mi to takový, jako na jednu stranu smutný, protože já vám tady ukážu fotografii majora Procházky. Není to ten Procházka z roku 1945,
ale je to major Procházka z útvaru Litoměřice. A tenhle major Procházka právě vedl skupinu těch vojáků základní služby toho pana Pfeiffera Záveskýho v tom bádání. To právě přerušilo až ten po třech měsících bádání rok 65, kdy to začali dělat ne profesionální vojáci, ale vojáci jako vojáci z povolání, abych byl úplně přesný. A STB k tomu dodává, jo. V Litoměřicích je připravena další skupina vojáků, tentokrát důstojníků, pod vedením majora Procházky, který se pokračoval ve výzkumu Richard. Procházka byl velitelem dřívější skupiny a často byl jako všude. A do speciálně vypracovali místa, která jsou zavalená, mají podrobně zpracovaný plán, jak se dostat pod chodby pod Führungsstab. Žádná levá část. Führungsstab. Otázkou je, našli to Němci nebo nenašli? Díky bohu existují třeba práce od paní Křížíkový Báčový. Rok 1971. Potvrzuje to výpovědí z roku 71 STB. Jest nepřístupný pro řadu závalů. Richard nepadá sám. Ale co je zavádějící a velmi matoucí, je 16.1.1965 osobní pošta, pan Pohořelý. Možná svým způsobem vás trošku překvapím, ale jsem už skoro 4 měsíce v civilu a nemohu zapomenout na Richard. Tady se stále objevuje desátník Pohořelý, rok 65. Tady je 16.1.65, že v civilu. Zpětná vazba, rok 66. Děkuji za dopis. A to je odpověď komunikace s panem Hruškou. Nerozumím jednomu v rozporu ve vašich posledních dopisech. To si myslím, že je pozice pro Jardu. V prvním píšete, že kolem Richardu je ticho a že to komplikují izotopy. Rok 66. Dnes z vašeho dopisu si dozvídám, a jsem tím trochu překvapen, že existuje nějaká zainteresovaná instituce, která si nepřeje zveřejňovat poslední fáze průzkumu. Můžete mi sdělit proč? Já jediný, co mohu potvrdit, je to, že prostě proběhla akce Richard a záhy se ozve rok 67, ozve se Elias Jablonec. Chceme uložit 140 metrů krychlových k janedových solí. Spolana na Datovice. UVVR jako Československé republiky. Prostě z Richardu se stal smeťák. Stal se smeťák, který se prostě dokonale hermeticky uzavřel. A ono to možná právě z té vládě třeba po revoluci nevyhovovalo. Ale samozřejmě bylo to tenkrát, pochopím jednu věc, nejsem součástí žádné společnosti, která chodí jako radikálně proti energii, tedy já chci mít taky doma teplo a světlo. Já chápu, že ta problematika odpadů byla tenkrát v plenkách. Já neútočím a podotýkám, nejsem součástí žádné organizace. Jenom účelem bylo to, abychom měli úctu k Richardu a abychom jednou provždy fakt opravdu všem těmhle jakýmsi badatelem, hysterikům, šílencům, náckům řekli, že neexistují nacistické závaly až na ten Führungsstab, který je velmi zvláštní už od roku 45. Podotýkám, že tento bezpečnostní prvek v podobě betonáže, která nemá obdoby na Richardu, byla součástí Führungsstabu. A tato část jest odstřelená. Proč to prezentuju? Já jsem se o tohle přednášku neprosil, já jsem se byl pozvaný. Ani jednou se nevystupoval, ale teď vystoupit chci, protože si myslím, že je důležitý sehnat svědky. Já jsem v podstatě nejezdil po těch archívech. Já když přijdu za panem Oberhlem, za paní Vanišovou, za panem Listcem, nebo za Vlastou Měšťánkovou, tak jsem hrozně rád, že vidím srdcaře, archiváře. Já jsem většinou za těch 6 let jsem sjezdil opravdu mnoho po svědcích. Projel jsem všechny možné archívy. Podotýkám, nacpal jsem do toho pro zajímavost svoje peníze. Nikoho jsem neobtěžoval, a hlavně jsem jezdil po těch svědcích. A to je pro mě velmi důležitý. Nesedím u internetu a nezbírám drby a pak si tam. Já už opravdu na ty weby o Richardu ani nechodím, protože to jsou opravdu bludy nebo zneužitý informace, který jsem těm klukům rozdal. Tím chci jenom říct, že je důležitý províst vlastně to osobní pátrání a
Do budoucna jsem si říkal, že by bylo dobré ještě z toho německého archivu zjistit ten zbytek, proč tato část byla velmi opracovaná. To si myslím, že prostě zajímavý pořád je. A myslím si, že dneska jsou ty lidi v podstatě už jaksi, jsou na tom jako lépe, jsou to ty mladší lidi, jako je třeba pan ředitel z pevnosti, jako je Láďa Chlupáč. Já si myslím, že se dočkáme toho, protože tyto pozemky jsou Petra Soldátka. A Petr Soldátek, díky za to. My jsme vlastně v podstatě, ještě bych chtěl poukázat a poděkovat Petrovi Soldátkovi, že v této části, možná jste viděli na bartelích.cz, to stojí za to, je to takzvaný Ečko. My jsme tady rozporovali to Ečko, to bylo ve fázi přípravy, to je ten větrák, který byl dole, nikdy neved. Byla to jenom příprava pro vedení takzvané kotelny, takže to protíkám, že byl taky velký kus obrovský práce, 2 let měření, placení, a proto říkám znovu, ne pro tu důležitost, všechno jsem si platil sám, jo, takže nikoho jsem tím neotravoval. Až teď bych chtěl svým způsobem otravovat, kdyby se našla prostě sofistikovaně část, třeba ozval se mi teď pan Tábry z České televize. Já prostě už na to peníze nemám. Nemám a chtěl bych to dotáhnout do konce. Mě konkrétně by zajímala, a myslím si, že nejsem jediný, tato část. A jinak doufám a pevně věřím, že teď s panem ředitelem, s paní ministryní a s panem Baxou, na kterého se těším, to dotáhneme do konce, aby ten Richard, tenhle fenomén, přežíval ve smyslu prostě strašného utrpení a aby to bylo místo, kam bychom mohli chodit, protože spoustu lidí na tam chodí s pejsky, na kole. Asi jsem se vyčerpal. Pokud by vás něco zajímalo, ptejte se. A pokud byste opravdu něco chtěli poslat, naskenovat, udělat, pište, já vám všechno pošlu. Nemám co tajit. Tolik tedy Tomáš Rothbauer a stav poznání ke konci ledna letošního roku. Já jenom dodám, že v tuto chvíli samozřejmě výzkumy pokračují dál a věřím, že v průběhu podzimu bude i nadále co o Richardu zveřejňovat a i další mýty, které kolem něj byly v posledních desítkách let vystavěny, budou zbořeny. Mějte se pěkně a hezký zbytek večera. No a samozřejmě nebuďme píce.